Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou J1 a již jsme u čtvrtého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Přečti a piš do sloupce. Takže se naučíte psát písmeno J. Na to tady máme animaci, aby nám Agátka poradila. Takže písmeno J začínáme psát nahoře, pojedeme dolů a takhle se zhoupneme. To pastelkou několikrát nacvičíte a potom na řádku jedno J začínáme u druhé pomocné linky a dole se zhoupneme. Takže takhle tři samostatná J, pozor na mezery. A potom slabiky. Když motýl M přistane na kytičce dlouhé A, tak jste napsali slabiku já. Nyní píše J a zatím hnedka kytičku E, takže tuška napsala Je. Nyní píšeme slabiku J zapomeneme na čárku, prší od zhora. Předposlední slabikou je slabika jo. Tak, dodržujeme mezery a na závěr je zde slabika JÚ. Pozor, kroužek, aby padal do umyvadla. Doprostřed, fajn. Takže je vám jasné, co budete psát? Já si myslím, že ano. Takže prosím, přerušte video. Ostře ořezaná tuška či pastelka, kterou držíte ve třech prstech. Dejte se do práce, ještě se vraťte. Výborně, takže se podíváme ještě jednou na řešení. Takže tady jste třikrát obsali písmenko J, dodržovali jste mezeru a potom já, máte čárku, je, tam čárka není, jí, mezera, jo a u ten kroužek, aby nebyl moc veliký. Máte bezvadný cvičení čtyři, máte perfektně za sebou.